Děkuju. Já bych řekla, že jako to otázka nebo prostě potřeby generace 50+ je pořád u nás jako, já bych řekla, v tom pilotní fáze. O tom mluvíme jako víc než rok, protože vnímáme, že jako na základě jsme dělali workshopy pomocí sítě, jsme dělali workshopy na téma rovní příležitosti. A pak na těch workshopech, jako to bylo v roce 2010, když jsme zjistili, že diskriminace do pohlaví jako velmi pobočkový sítě není opravdu jako téma. A jsme zjistili, že mezigenerační vztahy jako prostě byly vnímáno jako issue. A to bylo hlavně nějaké stereotypy a předsudky. Jako jednak ze strany jako starší generace, jak oni vnímají ty mladší, a jako ze strany těch mladších nových zaměstnanců, jak vnímají jako názory jako těch, jako, já bych dále říkám, zkušenějších zaměstnanců. A právě s tím jsme začínali, jako, a proč jako vznikne takový mezigenerační napětí, jako, co to vlastně způsobí. A právě hodně to jsou předsudky. A to, jako já osobně si myslím, že to je ten aspoň pro mě nejpalčivější issue, že stereotypy a předsudky. A jak prostě automaticky spoustu mladších koukají na ty starší, že jsou neflexibilní, že prostě nejsou otevřeni k změnám nebo nejsou dynamický a tak. A to jsou plošní předsudky. A jako taky na druhou stranu, taky ty starší generace můžou mít předsudky vůči těm mladším. Takže pro nás je to důležité začínat jako, já bych řekla, mezigenerační dialog, začínat prostě i takový workshopy a se zkusit prostě identifikovat, jaký jsou i ty existující předsudky a jakým způsobem můžeme to překonat. To je jako jedna strana. Když mluvíme o rozvojových programech, se snažíme teď identifikovat konkrétně, když mluvíme jenom o generaci 50+, jaké jsou jejich potřeby, jako co oni by uvítali. My jsme taky nejdřív si mysleli, že to je nějaký nedostatek znalosti IT nebo práce s počítačem, ale u nás to není opravdu, to není ten issue, ten problém, je to spíš, oni by uvítali takový, training na asertivitu prezentační dovednosti, protože to je generace lidí, kteří třeba na školách neměli ještě jako ten training, jak se sebe prezentovat, jako velmi asertivní, což mladá generace dnes to už umí velice dobře, tak to je to. Děkuju, jenom samozřejmě nebojte se rád, bylo taky jedna na druhou. Já poprosím tady doktorku. Čili já jsem Pavla Tošnerová a já jsem profesí psychiatr. To znamená, já si nevybírám, kdo ke mně přijde. Ke mně přicházejí přece jenom z města, přicházejí s problematikou poruch paměti. Přichází tedy pečující, přichází postižení, především tedy ženy. Já se zeptám, protože mě to hrozně trápí, když se dívám teď do publika, tady je hrozně málo mužů. Jak to, že tady nejsou muži? Tak jako pochápám tu diskriminaci, kde jsou muži? Oni jsou pozvaní. To je totiž taky charakteristický rys, že na přednáškách jsou vždycky ženy, nevidíme muže a vždycky se ptám, kde jsou muži. Takže někdy je tady problém i uměle nějakým způsobem vytvářen, že já bych to nazvala, že to je diskriminace a hned tady dobrovolně nepřešel. Takže ambulance vypadá velmi podobně, protože ženy rádi povídají a ochotně, to znamená, že ambulance je naplněna ženama. Je to artefakt, protože i u deprese je daleko více než mužů. Proč? Protože ženy o té depresi mluví, muži nemluví, to znamená, tiše sedí a nevyhledávají pomoc. Takže lecos je artefakt, ne stereotyp, artefakt. A v podstatě je potřeba pomoct oběma pohlavím, jenom je potřeba je najít. Tady už padla zmínka o našich stránkách pečující. Bych řekla, že by stalo za to se na ně podívat, protože tam je
řada příruček volně stažený, včetně týrání a zneužívání starého člověka, ageismus a stereotypy ve stáří, takže to bych řekla, že by bylo docela zajímavé vidět, ale je tam asi, já nevím, asi 20 příruček stažený, takže bych řekla, že to je docela zajímavé. Je tam poradna, to znamená, lze se na ní obrátit a doporučit a je to taková velmi interaktivní. My jsme za to dostali cenu, tak si myslím, že to tak úplně špatné není. Takže to bych řekla, to je za ty pečující. A jinak za naši ambulanci může přijít v podstatě i bez doporučení, v podstatě dokoliv, co se hojně a bohatě využívá. Jinak pracuji s ústavem ošetřovatelství fakulty třetí fakultní nemocnice a v podstatě tam je zahrnutá problematika komunikace, včetně komunikace se starší populací. Takže na úvod bych řekla, že to je až moc. Jenom když jsem se mohla zbavit, jste zmiňovala tu poradnu pro pečující, třeba nějak tam najít nějaký společný vzorec, na co se ptají nejčastěji vlastně ty pečující, co nejvíce jako trápí? Neřekla bych, že se dá najít společný jmenovatel, každý má svůj interindividuální problém a v podstatě ten řeší nějaká obec. V podstatě ten stereotyp je v tom, že žena je chápána jako rozená pečovatelka a ona se ujímá této role. V naší společnosti je to ovšem tak, že to je zdánlivé. Ve skutečnosti třeba, když jsme dělali spokojenost pečujících, tak to dopadlo tak, že žena dotazník vyplní, podepíše se pod něj a napíše tam, no, moje synové, můj muž to dělá velmi dobře. Takže řada opravdu je to o něčem jiném, jo? Že není to tak jako jednoznačné. To znamená, že i v roli pečujícího vidíme muže a je potřeba i s ním počítat. Takže když se obrací, tak je tam ta finanční stránka věci, ale ta je tak jenom zdánlivá, protože se to zase očekává, že se budou ptát na ty finance a budou hovořit o tom, že mají málo financí, protože to patří k běžnému tónu. Čili to, co společnost očekává, tomu se v podstatě jak pečující, tak bohužel i naši pacienti připomní. Děkuji. Já děkuji za prostor a za pozvání. Já možná bych hned začala tou reakcí na paní doktorku, kde je velmi zajímavé, co řekla, že to možná můžou být i stereotypy. My se teda s tím setkáváme v naší práci mnohem častěji, že je to sebenaplňující stereotypy, že ti lidé opravdu takhle mnohdy hledají to, jak se na sebe mají kouknout, jak se mají chápat, jak se mají prezentovat a mnohdy upadají do toho, že se opravdu prezentují tak, jak ty stereotypy fungují. To znamená včetně těch financí, včetně toho, že nechtějí být zátěžní. S čím se nejčastěji potýkáme jako z tématy, je právě otázka osamělosti, snahy zajistit péči o sebe samotné, případně péči o své stárnoucí rodiče. A to mluvím už o starých lidech, 60, 65, 70 let, kteří ještě stále řeší problém postarat se o svoje 90-leté rodiče. A s tím vlastně jde ruku v ruce i trošku ta tendence starších lidí se za sebe omlouvat a snažit se nezatěžovat. To všude přítomné jako působení, že starší člověk je zátěží pro společnost, se internalizuje do těch starších lidí samotných a snaží se hodně řešit, já chci někam pryč, kde bych nikomu nebyl na obtíž, z čehož často i jsou témata mnohdy náročná jako tendence v sebevraždě a řešení svých problémů způsobem, který by nezatížil okolí a zatížil sám sebe. A já ještě navážu možná trošičku na to, co tady zaznělo od Verbe Škroba ohledně vlastně toho mezigeneračního dialogu a vlastně trošku jakoby napětí mezi těmi generacemi, protože v současné době hodně souvislosti třeba s ekonomickou krizí a zvyšující se nezaměstnaností
tady vyvstává ta otázka nějaké mezigenerační solidarity, často se slýcháváme o nějakém uvolňování prostoru pro tu mladší generace a tak dále. Cítíte třeba vy ve své praxi, že by toho nějak jakoby rezonovalo, že by tady vlastně byla třeba menší ochota zaměstnávat ty starší pracovníky, protože tady byl nějaký ten apel na to, že v kontextu té velké nezaměstnanosti by se měl dát prostor absolventům nebo mladým lidem a ten tlak třeba na předčasné důchody a tak dále. Pociťujete třeba něco v té své konkrétní praxi nebo ze zkušenosti vašich klientů, klienta? Já jako bych neráda komentovala za nábor, protože nedělám náboru a já budu jenom všeobecně komentovat. Na ochota zaměstnávat jako zkušenějších lidí. Můj vnímání tady, a to je prostě můj zkušenost, co vidím, co slyším, já jsem na těch různých konferencích a tak, a když mluvíme o věkové diskriminace. Já nejsem z České republiky, asi jak slyšíte, takže nepocházím se z Spojených států, a když to porovnávám, samozřejmě pro mě ta věková diskriminace tady je docela jako silná. Že slyším věci, jako že prostě dřív jsem slyšela, že jako je to velmi těžko pro člověka na 50 najít práce, jako na pracovní trhu. A teď jsem slyšela nedávno, že headhuntři nebudou s tebou mluvit, když stejně tě víc než 40. A dokonce na jiné konferenci, když jsem to řekla, že už je to 40 starý, jako že headhunter nebude se mnou bavit, protože já jsem starší než 40. A potom, jako v pauze tam v sále byly prostě zástupce různých agentur. A oni prostě mi řekli, jo, ale my za to nemůžeme, protože to je požadavek klienta. Tak oni sami i potvrdili, že prostě firmy, které používají různé agentury, headhunters nebo zaměstnanecké agentury, i mají konkrétní požadavky, že třeba hledají někoho do věku 38, v nejhorším případě, jak oni říkají, muž do roku jako 38 a tak. Tak to mě velmi jako nespokojilo, že opravdu a pro jako zkušenější člověk na pracovním trhu je to asi obtížné. A nevím, jestli jako můžu říct, jestli ta ekonomická krize jako opravdu je příčina toho, nebo pořád tady, protože v 90. letech tady, já jsem tady nebyla v 90. letech, tak jsem slyšela, to bylo prostě, každá firma jako prostě chtěla jako mladí lidi, protože už to byla nějaká stigmatizace, ty jako starší, jakoby zkušenější, jako který byli buď vytrénovaní nebo školní za minulým režimu, měli nějaký ten černý štempel nebo a právě ta mentalita z těch jako mladý dynamický manažery a tak jako pořád se přetrvává. Takže možná je to nejvyšší čas se koukat opravdu na zkušenosti, na emocionální inteligenci a tak, a nikoliv, že na ten věk. Zase to jsou můj, co jsem jako slyšela a já to vnímám jako cizinka. To mě dochází ženy, které prošly x konkurzy, to je věková kategorie o 30+, kde je to detailně líčí, jakým způsobem se s nimi zachází, co s nimi mají nájem, kde je ten přístup, jak vypadá inzerát, jaká byla realita. To je velmi slabé, to je opravdu velmi složité. A potom ta deprese, která je potom provází, tak není nic podobné. Kde se to vědomí, že pak samozřejmě nekvete. Jako, já možná bych tomu ještě dodala, co mě přijde hodně zajímavé, je i otázka důchodu.
To znamená, že když jsem dneska pozorovala naši diskuzi, tak my jsme končili v té diskuzi co důchodovým věkem. Nicméně, co se ukazuje, tak samotný důchod mnohdy nestačí a otázka zaměstnávání seniorů již i v důchodu je dalším tématem, které by mělo být vznešeno. Zaměstnávání nejenom 50+, ale 60+, 65+. Protože jedna je to ekonomická náročnost, že ten důchod sám nebude stačit a nestačí mnohdy. A druhá je to je otázka toho, že někteří lidé prostě chtějí pracovat. Chtějí pracovat dlouho, baví je to, zajímá je to, přináší jim to užitek a oni můžou ještě přinášet užitek té firmy. Ale tomu se bohužel v našem prostředí stále je ještě otázka víceméně tam. Když se i koukneme na programy a jednotlivé projekty, prostě končí trhem práce, to znamená do období odchodu do důchodu. Práce s tomhle skupinou ve chvíli odchází do důchodu a že by se mohla navrátit na pracovní trh, prakticky není. Já si myslím, že to je docela dobrá příležitost to zdůraznit, že by měla být tam ta práce dělaná a že to stojí za tu energii a námahu. Takže jednu praktickou otázku. Kdyby jsme se teda měli zamyslet nad tím, co by měly být ta opatření, která by tady napomohla té lepší životní situaci pečujících nebo té generace 50+, 40+, nebo dokonce 30+, na pracovním trhu. Tak co by to pro vás tady bylo? Co jsou teda ty konkrétní kroky, které můžou nám zlepšit situaci těch lidí? No jednoznačně ty flexibilní úvazky, částečné úvazky, práce z domova, sdílení pracovní místo, to jsou přesně, já si myslím, ty správné jako kroky. Jak prostě dávat nejenom prostě těm zaměstnancům v tom předdůchodovém věku, ale jak mluvíme dneska o pečujících. Jak jsem zmínila naše programy, které jsou zaměřeny jednak na rodiče, no, prostě nabídnout jim ty úvazky a taky zároveň na zaměstnance 50-55, nebo jako já budu říct předdůchodovém věku, možnost využívat ty flexibilní úvazky. Nebo dokonce zajímavá myšlenka jsou ty sdílení pracovní místa. Třeba i jako myšlenka příklad, že v pobočkové sítě můžeme mít maminku, která chce pracovat od 8 do 2, kde musí vyzvednout dítě ze školky a pak jako odpoledne může být třeba někdo v předdůchodovém věku a prostě sdílí to místo a to je jako, si myslím, že docela dobrý řešení. A hlavně, když mluvíme o lidech v předdůchodovém věku, to je taky ty, kteří chtějí nadále pracovat, že nabídnout jim jako takzvaný, jak se to řekne, phase out retirement, že oni budou prostě pomalu odcházet do důchodu třeba a zvolit ty snížené úvazky, snížené hodiny a dokonce možná jako už v tom důchodu, v důchodovém věku prostě pomáhat nebo prostě pracovat jako mentory a nebo dokonce dobrovolníci, jak asi je zvykem na západ, ale možná z ekonomických důvodů ještě dobrovolníci. Já bych se přidala k tomu, co je potřeba kromě toho, že sdílené úvazky a částečné úvazky pomoct tomu člověku, který je 55+ při péči. To znamená podpora denním zařízením pro postižené, to znamená denní centra po Alzheimerovou chorobu, podporovat je. To znamená, oni jsou v České republice, ale jejich málo a nemají mediální podporu. A u nás to, co není v televizi, to, co není v tisku, neexistuje. Opravdu je to tak, to znamená, aby se to stalo samozřejmostí. Vidíme to v koneckonců ve Skandinávii, je to samozřejmostí. To znamená, oni si potom pro toho tatínka přijdou, vyzvednou a zase jde domů, ale je to prostě přes den, je to samozřejmostí. To znamená toto podporovat, to znamená, ten člověk samozřejmě chce pracovat. Není jako zdravý, není důvod, proč by zůstal doma ze strany mužů. Ze strany žen někdy bývá tendence v podstatě, že zůstává doma, protože žena je rozená pečovatelka, jak se na ní bude společnost dívat. Tam bývají zase ty stereotypy, že to nejde, že musí.
ale jinak podpora opravdu těch denních centra bych řekla, že ta by taky prospěla. No, já nad tím uvažuji právě z těch třech různých rovin, jedna společnosti a státu a potom těch samotných lidí, kteří jsou zainteresovaní a samozřejmě firem, jako zaměstnávatelů. A to, co řekla Vera, je hrozně důležité, myslím si, že to může napomáhat tím konkrétním realizování plánu pro lidi, kteří pečují s tím, jako kteří se dostávají do věku, kdy potřebují sami již i se starat o sebe. Zároveň bych ale ještě přidala takovou tu obecnou náladu, to, že by nám to mělo záležet na sobě samotným a i na těch druhých. Že něco, co jde za námi jako za lidmi. A když se bude dělat dobře personalistická práce ve firmě, když budeme, já vím, že to zní hrozně dobří lidé, tak se nám prostě povede mnohem lépe. A ta základní ochota mnohdy je. Je důležitý je navíc rozvinout a trošku podpořit to, že to, jak se cítíme sami, nemusí se cítit ten druhý a měli bychom být citlivější k tomu, co ten druhý má a potom pomoci udělat ty kroky k tomu, aby opravdu všichni naplnili ten cíl. Tak já děkuju, možná dám to ten prostor také vám, jestli se chcete zeptat vašich panelistek na cokoliv. Já bych se zeptala paní Very z České spořitelny na to, jak reagovali zaměstnanci v té skupině 55 plus na ten program. Jste říkala, že to je v nějaké počáteční fázi, tak jaká byla ta jejich reakce. A druhá část té otázky, co konkrétního oni sami třeba navrhovali, že by jim pomohlo. Byť to mohly být třeba nápady, které v té firmě nejsou realizovatelné, protože to naráží na nějaké hranice, které třeba ne vždycky jsou překonatelné. Rozumím tomu, že tam byla ta bariéra nebo ta otázka toho nedorozumění mezi těmi generacemi, ale jestli tam bylo něco dalšího, co specificky jmenovali. Jak jsem řekla, ten program jsme úplně na začátku a ještě my chystáme jako teď udělat takovou jako analýzu současného stavu. Prostě opravdu víc systematicky se zeptat jako konkrétně jako cílovou skupinu, jako jim vnímají. A my jsme ten pilotní program zatím, jak opravdu je to na začátek, a zatím jsme dostali jako dobrou zpětnou vazbu od konkrétní skupiny, protože to byla vybraná skupina zaměstnanců. A že jsme zkusili to otestovat. A když mluvíme o tom neformálně, že jak jsem řekla, ještě jsme neprováděli jako konkrétní průzkum, což teď chystáme. A samozřejmě hlavně zaměstnanci v té věkové skupině to hodně jako uvítali. Jako, to jsou neformálně diskuzie a všichni říkají, no to je skvělé, konečně něco pro nás. Protože jsme hodně a ten program Čáporo rodiče už opravdu je velmi jako jede v České spořitelně, každý to zná. Takže to, co jsem říkal, dobře, je to něco pro nás. A když jsme měli ty workshopy v roce 2010, tak když jsme diskutovali ty mezigenerační vztahy a tak, co jsme ještě slyšeli věci ze strany těch zkušenějších, nebo i ty zaměstnance, kteří jsou spořitelně 30 let, to máme dokonce, já nevím, kolik to číslo, ale dost pár, kteří už jsou 40 let a víc ve spořitelně. A co jsme slyšeli od nich je, že měli ten pocit, že už ta firma jim, jako ne, že ta firma s ní nepočítá, ale neváží, že prostě když ty, jsou nějaké školení nebo programy, to je vždycky pro ty mladé, že jsou zvaní na nějaké workshopy nebo aktivity a tak, že měli ten pocit už, že nikdo s ní nepracuje nadále. Když mluvíme o rozvoji a vzdělávání je kontinuální.
A to není jenom, že budeme rozvíjet talenty do věku 35, nebo já nevím, ale prostě každý zaměstnanec, jako ten, kdo chce, by měl mít možnost nadále rozvíjet. Když máme zaměstnance ve věku 60, 62, jako ten manažer by měl jako dělat s tím zaměstnancem nadále ten rozvojový plán a neříct, OK, ten už má pár let do důchodu, že tak necháme ho být a musíme pracovat dál. Že prostě to jsme slyšeli, že ti, kteří chtějí, by rádi jako pořád být zapojení a prostě dostat nějaký jako dále rozvoj. Tak to je pro nás jako docela důležitý vzkaz a to je ta myšlenka jako tohoto programu Sova, že to bude jako rozvoj, další rozvoj a zkušenějších zaměstnanců. No, se pana Světí reagovala. Já bych zareagovala na důchod. Vy jste hovořila o tom, že důchodový věk, že ještě 2-3 roky žena a že v podstatě naopak, že by mohla ještě s ním pracovat. To samozřejmě není tak. Jako, když je tam důchodový věk, se s ním počítá, je to taková metla. To, co Bismarck v konci 19. století zaváděl, bylo velmi pokrokové. To bych říká, že hranice důchodového věku byla bezvadná. V současné době hranice důchodového věku je brzdom. To znamená, odchod do důchodu je taky jedním z kritérií, jak dál pracovat. Když bude ostrá důchodová hranice, je to negativní. To znamená, důchodová hranice by měla být daleko pružnější. To znamená, uvažovat nad tím, každý z nás je jiný. To znamená, opravdu jsou i výrazné interindividuální rozdíly, jak psychické, tak fyzické složce. To znamená od 50 do 75 let, protože pracuji v tom, co pracuji, dá se pracovat skutečně do 75 let. A tom se taky neuvažuje, že by se odkázal tak pozdě. Asi by mě někde něco doličovat. V podstatě ta kapacita psychická u těch 75 let funguje. Ta tě nesnáchá, něco jiného. To znamená, měly by v tom být vlastně jako rozdíly a ten důchodový věk by měl být rozdělen. To znamená, tam by měla být pružná a ne ta ostrá hranice. To si taky myslím, že nepomáhá. A mě tam ještě jedna věc zaujala, co říkala Vera, a to je otázka toho, že někteří zaměstnanci nebo zaměstnankyně jsou dlouhou dobu u jednoho zaměstnavatele. Opravdu si musíme uvědomit, že generace 50+ má tuhle zkušenost, protože prožila minimálně 20 let v době, kdy fluktuace byla velmi negativní. A dneska, když se koukneme na životopisy mladších uchazečů a uchazeče o zaměstnání, tak tam prostě je střídání zaměstnavatelů. To v té starší generaci prostě není. A je to něco, co může být taky velkou brzdou právě z pohledu toho zaměstnavatele ve chvíli, kdy uchazečka 50+ hlásí s jednou pracovní zkušeností. A nějaké další otázky z publika? Dobrý den, Lenka Štěpánová. Já možná nemám ani tolik otázku, jako jenom možná doplnění. Já spolupracuji s Verou v rámci na projektech Diverzitas. A jenom bych tady padl dotaz, kolik vstupuje absolventů do banky ročně, tak musím říct, že to je 10%. Jo, že jsme to tak dávno počítali kvůli nějakým statistikám. A naše pozice, nebo obecně Česká spořitelná skupina České spořitelny má kolem 10 000 zaměstnanců. Takže to, že u nás ty zaměstnanci pracují relativně delší dobu, ještě jakoby není, dejme tomu tak, jakoby negativně vnímáno, protože ty pozice a těch příležitostí, jak se posouvat v rámci banky, je relativně hodně. A samozřejmě, my jsme se bavili o naší strategii náboru nedávno, jaký zaměříme, tak po nějaké diskuzi jsme došli k tomu, že samozřejmě jsou to absolventi a tak dále, ale že my nechceme diferencovat a nebudeme diferencovat podle věku nebo jakýmkoliv způsobem. Jo, takže ta naše strategie náboru je velmi plošná a zároveň prostě je to i o tom, že na některých pozicích, třeba na pozici auditora nebo na pozici risk managementu, tak tam potřebujete lidi, kteří jsou schopní a jsou zkušení bankovnictví. No a to bankovnictví je hlavně složitý se naučit.
Takže u nás jakoby to rozložení sil a vůbec obecně prostě politika recruitmentu není opravdu zaměřená jenom na mladé lidi, ale i u nás hodně dostávají šanci i lidi z trhu, kteří jsou ať už 30 plus, což mě trochu šokovalo, protože mě ještě 30 plus, ale i další věkové kategorie. Takže to je jenom, jako, jenom možná komentář na dokreslení, že i ta naše situace možná s těmi programy 55 plus je jednodušší maličko než těch malých firm, kde tam ty ekonomické podmínky a ten tlak konkurence je prostě totálně odlišný. Tak jako takhle za dokončení, to je velmi jako důležitý jako point a já jsem chtěla jenom taky říct, protože v té pilotní skupině o sobě a dokonce jsem byla potěšená, když je tam jeden pán, který je mu 57, si tuším, a nastoupil nově do spořitelně v dubnu. Takže to jsem řekla, teda to je dobrý, jakože. A on řekl, že je jako docela jako mladšího kolektivu a prostě úplně jako spokojený a tak, že byl jako jenom živý příklad a pro mě potěšení, že opravdu ten důkaz, že přesně jak Lenka řekla, že nechceme koukat na věk, ale spíš jako na toho člověka zkušenost a co může přinést do firmy. Tak nějaké další otázky, komentáře, vaše připomínky, cokoliv, vítáme. Já jsem se chtěla zeptat, co v případě, že lidé, kteří jsou starší, nejsou v té intelektuální pozici, to znamená, že jim ubývají víceméně síly, to je nediskutovatelná řeč. Mluvím tady o pečovatelkách, zdravotních sestrách, lidech pracujících v kuchyni, kde ta práce je fyzicky náročná a opravdu, když se bavím s vedením, tak je to pro ně problém řešení. A já stále sama pro sebe nenacházím odpověď, jak vlastně kompenzovat ten úbytek fyzických sil, protože na mentální rovině člověk nemusí pocitovat úbytek mentálních sil, nicméně fyzické jsou celkem zákonité. A tak to je taková otázka do placu, kterou dávám všeobecně. Jestli vůbec tady je hodná, když tak neřeknete, že ne. Já ráda budu reagovat, to je prostě něco, jako téma, které mě taky velmi zajímá, protože to je ta otázka toho, co má dělat stát a jak ten stát má, jako má třeba pro mě úplně šílená informace, nebo informace, prostě současná zkušenost s rekvalifikačními programy 50+, kdy úřady práce nabízejí, že nám 50+ rekvalifikační program jako pečující sociální služba, což je náročná práce, málo placená, velmi všechno psychicky vyčerpávající, a že je 50+, ať se na někdo nezlobí, prostě vidí na 10-15 let, jak dělá ten stáž, není nějak atraktivní. Jo, mnohdy může být, ale mnohdy to je velmi zátěžová práce, kdy minimálně to ohodnocení musí být takové, aby ta žena byla schopná to dělat dlouhodobě s tím, že dlouhodobě do kolika? Do 60, do 65, do 62, kdy je dokonalý věk. Těžko pro mě jako na to reagovat, že to spořitelně moc jako ta fyzická práce, to spíš bylo mentální práce, ale jsem vzpomínala na jeden příklad z praxe, myslím si, že je to firma BMW nebo Volkswagen v Německu, jsem o tom četla, před lety, že dokonce oni přizpůsobili jako dílnu a pro starší zaměstnance. A dokonce to bylo speciálně jako dílna, kde prostě ty zaměstnance, já nevím, jestli to bylo taky 55 plus, nebo a že měli nárok na víc představek, že měli pohodlnější židly, nebo prostě uspořádali, a to bylo prostě taková linka, jako produktní linka, ale prostě bylo to tak uspůsobená
a pro ty potřeby těch starších zaměstnanců. A to bylo úžasný jako příklad. A možná jak když reakce na tu fyzickou sílu, prostě možná i jsou a firmy nebo i v tom průmyslu, kde lze jako uspořádat pracoviště tak, aby to bylo pohodlnější a komfortnější pro starší zaměstnance. Já se přidám zase k těm pečujícím. Já jsem na to uvažovala, jestli na to reagovat, nebo reagovat, a bylo by to nehezké, kdybych na to nereagovala. Samozřejmě ta fyzická stránka věci je problematická, ale to je sice pěkné, ale přesto známe řadu 65 plus pečujících, které se starají. A ve skutečnosti je to tím, že ty protetické pomůcky nebo vůbec pomůcky jsou k dispozici. To znamená, v terénní službě, když je potřeba pomoc, to znamená, že ten člověk je na tom tak, že může být doma. A v ústavním zařízení to jednoznačně zařízeno tak, že si navzájem pomáhají. To znamená, že tam ta fyzická práce si není jako náročná, že nelze uvažovat nad tím, že v podstatě, že to člověka likviduje, je kontrolované a v podstatě tomu tak není. To znamená, je potřeba mít dostatek pomůcek a k dispozici jsou. Právo vystupy z moderátorské roli a rečník možno trochu, ak si můžu trochu povedať expertsky, už teraz sa nejakú dobu venujem age managementu, pretože ten váš dotaz smeroval k age managementu a praktikám age managementu, tak jednak by som určite odkázala na Fínsko, ktorá je toho kolisku a kde sa nájdu tóny príkladov dobrej praxe, i čo sa týka presne toho úbytku fyzických síl a nejakých problémov, ktoré od istého veku z biologické determinácie proste nastúpia. Presne príklady, ktoré mňa napadajú, je uspôsobenie toho pracoviska nejaké ako ergonomicky a tiež ako škodovka. Nemusíme ani ísť teda za hranice Českej republiky, má nejakú spôsobenú linku pre starších svojich zamestnancov, prípadne zamestnanky, myslím, že u tých liniek je v škodovke pomenej. No a čo som chcela ešte ako len dodať je, že vlastne ukazujú tie fínske výskumy, že keď sa uspôsobí to pracovisko, aby fakt sa tam pracovalo komfortnejšie a nejak aby to malo menšie negatívne zdravotné dopady, že to nakoniec oceňujú mladší členovia a členky týmu. To znamená, že je to také ako win-win-win. Rozhodne nikto z tých mladších nebude nadávať, že sa robili nejaké ako výhody, tak povediať, pre tých starších, pretože i pre nich všetci stárneme, i pre nich v podstate také pracovisko potom ako príjemnejšie na tú prácu a dlhšie sa u nej udržia a bude to mať menšie negatívne dopady na tú zdravotný stav. Děkuju. Chcete někdo reagovat, připojit se k té diskuzi nebo vznést úplně novou otázku? Já jenom chci právě dodat, že velké podniky, když Škodovka a Škodovce ví, že se to tam zavádí, tak mají větší možnosti oproti opravdu třeba škole, kde je prostě jedna školní kuchyně a řeší to tam. A tak se chci právě zeptat, jestli někdo z publika nebo z přednášejících nezná nějaký příklad dobré praxe malé organizace, kde opravdu ty prostředky tam chybí, bojuje se o každou korunu a řešit se to musí. A ještě to pracovní prostředí, řekněme pracovní kultura, je tam velice konkurenční v rámci kolegiálních vztahů a těžko se s tím pracuje, že tam se sleduje, no a jako ona udělá míň, dostane stejný peníze, že tam jsou ještě tyhle ty osobní charakteristiky, které tam vstupují, často pro ty ve vedoucích pozicích je to těžké s tím pracovat. Tak jestli někdo, byla bych ráda za příklad dobré praxe v takovémto zázemí, a jestli se to někdo povedlo. Někdo reakovat z panelistek nebo budeme velice rádi z publika, kde máte někdo nějaké přímé zkušenosti nebo nápady? Já bych tak možná nebyl tak negativní, protože mě to vždycky rozpálí, to jsou téma, tak se omlouvám. Samozřejmě jsou to pozitivní případy, já jsem ráda, že Dina jako zmiňuje age management, což je skvělé, ale přesně ten dopad do té malé praxe a vůbec do naší kultury je jako fakt ještě omezený. Když to vezmeme kolem, ale já bych zmínila ještě další aktivity Gender Studies, Gender Audit, který se dá vlastně udělat i v rámci sociálních služeb. A jestli to je zkušenost. A vlastně genderový audit může ukázat různé cesty, jak
skloubovat jednak tu věkovou diskriminaci a zároveň rovnost příležitostí. A v sociálních službách má docela i hodně prostoru k tomu, jak pracovat s těma interníma materiálama v rámci standardů kvality a hledat právě ty cesty, jak za relativně slušné peníze lze získat nějaký velký výstup. Takže tomu se proměřila dobrá praxe, že i služby, které by na to neměly, můžou vlastně tím musím projít a hledat, jak to došlo. Tak ještě někdo reagoval třeba s publikám? Jenom napadla i jedna z těch variant, o které jsme tady také mluvili, ty sdílené úvazky, které vlastně můžou na pomoc té problematické situaci, jak třeba lidí vracející se po rodičovské dovolené, tak těch starších osob, vlastně ta práce může být v nějakém jako poměru sdílená a tím vlastně jako řešit náročnost té práce, kterou nemusí ti lidé už v určitém věku zvládat a zároveň umožnit participaci třeba těch rodičů, kteří se vrací po té rodičovské dovolené. Nicméně základem je samozřejmě vždycky ta firmní kultura, kde musí být nějaká poptávka, ve chvíli, kdy ta poptávka není, tak samozřejmě ta možnost toho řešení je značně omezená. Pokud nejsou nějaké otázky z plena, tak já bych předem chtěla začít trošku optimisticky, ještě bych měla poslední otázku na naše panelsky. Jestli je v té jejich praxi a vůbec v té jejich kariéře, co se týče té problematiky generace 50+, vůbec harmonizace práce a péče, něco, na co jsou opravdu hrdé, že když se podíváme jakoby zpátky, něco, co se povedlo, nebo v této oblasti, nebo v vaší firmě se povedlo, co pokládáte za nějaký jako příklad té dobré praxe, na co jste hrdé, co byste rádi vlastně jako vypíchli. Takhle chci začít. No, já jsem velice ráda, že konečně začínáme o tom mluvit, že začínáme tomu věnovat. To je jako velmi důležitá otázka. Já jsem jako ráda, že ta firma, že Spořitelna to považuje i jako důležitou otázku. Jsem řekla nejenom hlediska zaměstnanců, jak jsem zmínila, že když máme 894 zaměstnanců ve věku 55+, a to znamená, že to je značná populace a že prostě je jako důležitá část a banky za A. A další věc, že prostě když koukáme na naše klienty, že prostě i naši klienti prostě a prostě my budeme muset být schopni reagovat na jejich potřeby, na jejich přání. Nejenom, že v České republice jsme viděli ty demografické trendy, klienty stárne, ale taky i bohatné. Takže postupně jako věřím tomu, že prostě ty předsudky a stereotypy, prostě jak možná dneska pořád naši vnímají jako ty starší, že přijde i ta doba, když firmy jako v České republice jako vnímají tu populace jako důležitý klienty, prostě lidi, kteří prostě přináší do té firmy nějaké zisky a musí jako reagovat na jejich potřeby a možná i postupně i změnit ten image jako ty věkové skupiny v mídě, v reklamech a tak. A konečně uvidíme taky i v reklamech prostě nejenom v tom malý a hezký, ale i taky jako veškerý takový populace a ženy, muži a různý barvy a velikosti a tak, protože konec konců jako jsou klienty. Já za obou na většina nemůžu, že je to taky nadšení. Já nevím, jestli vlastně ano. Medicína je feminizovaná. Když se podíváte, tak v podstatě ve všech oborech vidíme ženy. Je to dobře nebo špatně, já nevím. Ale je to moc, takže si myslím, že bychom měli diverzifikovaní. A když se podíváte do prvních ročníků, kdy se jsou přijímaní v medici, tak je to čistě ženská záležitost. Loni jsem měla i pocit, že dobrý den ortopedy přece ta fyzická zručnost nebo prostě náma je potřeba. Já nevím, neviděla jsem tam velké úžasky, které by v podstatě to zvali, nevím. Takže nevidím to úplně perspektivně. Právo je feminizované, medicína je feminizovaná. Kde jsou muži na technice? Já nevím, potřebujeme to takto. Takže.
ještě trošku jsem rozpačitá z toho. No, já mám teda pozitivní dojem a podobně jako Vera. A samozřejmě pokroky by mohly být větší. Bylo by to skvělé, kdyby to bylo jako hned super, teď se rozejdeme a každý budeme dělat naši práci a za rok se sejdeme a bude všechno dobře. Bylo by to super, nefunguje to takhle. Nicméně, když se kouknu 3 roky zpátky, 5 let zpátky, tak ten pokrok prostě vidím. Vidím ho, vidím, že se mluví i o dalších tématech, o kterých bychom si před 5 lety poprvé nepředstavili, jakože že je možné mluvit. Vůbec nás ani nenapadlo. Takže k tomu jsem ohledu vidím ten pokrok a jsem za ní ráda. Doufám, že jste si za další 5 let, tak si povíme, že to je mnohem lepší. Já děkuji za aspoň trošku optimistický konec. Já bych vyzdvihla to pozitivum třeba téhle konference a vůbec v tom tématu, které když se podíváme ještě pár let zpátky, tak termín sandwichová generace vůbec nebyl skloňovaný v tom českém prostředí i zásluhu. Zběr starý slova S se tenhle termín dostává do médií, začíná se o něm mluvit. Generace 50+ také nebyla součástí agendy. Téma harmonizace se spojovalo pouze s mladými lidmi, s ženami, návratem pro rodičovské dovolené a tak dále. Takže možná v tomhle tom můžeme vidět nějaký pozitivum a nějaký ten dobrý signál, který si můžeme odnést jako začátek do budoucna. Já bych vám chtěla poděkovat všem našim panelistkám, samozřejmě za jejich účast, poděkovat také vám za vaše dotazy. Tak,